Rádio Čas, nejnovější zprávy. Porodnost v Česku stále klesá. Kvůli vedrům zakazují města už odběry povrchové vody a Frýdek Místek chystá velké úpravy před bývalým kulturním domem. Pohodové odpoledne jsou tady další aktuální zprávy. Vítá vás u nich Marcela Fabiánová. Porodnost v Česku dál klesá. Ve velkých městech se blíží nejslabší úrovni z druhé poloviny 90. let. V prvním letošním pololetí ubylo novorozenců ve srovnání s minulým rokem skoro o desetinu. Naopak v republice rychle přibývá cizinců. Jejich počet už překročil 1 milion. Důvodem je válka na Ukrajině, která ze země vyhnala velké množství lidí. Morava aktuálně. Město Frýdek Místek chystá velké úpravy před bývalým kulturním domem Válcoven plechu. Prostor se tak změní k lepšímu. Radnice totiž do příprav plánu zahrnula i místní obyvatele a podnikatele, jak nám řekla mluvčí Jana Musálková-Jekelová. Plánované změny jsme formou dotazníků projednali také s občany a zapracovali jsme jejich požadavky. Odstraníme nevhodný asfalt a nahradíme jej dlažbou, upravíme chodník, který bude veden uhopříčně a pustíme se do zeleně. Vysadíme novou stromovou alej, která v horkých dnech poskytne potřebný stín. Prostor před budovou je také frekventovaným místem, které působí a funguje jako malé náměstí. Kvůli vysokým teplotám a suchu už zakazují některá města a obce používat povrchovou vodu. K tomuto opatření přistoupil například i Rožnov pod Radhoštěm. Koho se nařízení týká, to už uvedl pro Českou televizi místostarosta města Tomáš Gros. Vztahuje se obecně na kompletní používání a využívání vod z vodních toků, pokud nemá někdo zvláštní výjimku, což mohou být firmy nebo podniky. To znamená, v této chvíli primárně omezujeme všechny fyzické osoby. Lidi, kteří si chtějí zalévat zahrádky, mít auta, napouštět bazény, kropit například hřiště, to všechno je od tohoto okamžiku zakázáno. Opatření se týká Rožnovské Bečvy a jejich přítoků v katastrálních územích Rožnov pod Radhoštěm, Tylovice a Hážovice. Rádio Čas, sport. A Markéta Vondroušová se o wimbledonský titul utká s loňskou finalistkou Uns Džábirovou. Tuniská tenistka zdolala světovou dvojku Arinu Sabalenkovou z Běloruska po obratu 6-7, 6-4 a 6-3. Finále je na programu zítra. Také připomínám, že Vondroušová v semifinále porazila Ukrajinku Elinu Svitolinovou za hodinu a 16 minut 2x6-3. Venku máme plno sluníčka, místy mraky, většinou na Moravě a ve Slezsku. Meteorologové hlásí oblačno až polojasno, Ostrava hlásí 26, Zlín, Brno 27 stupňů a v Olomouci máme nejvíce, a to 28 na teploměru. Jak bude zítra, opět tropy? Čekáme jasnou až skoro jasnou oblohu s teplotami od 28 do 32 stupňů. Na jižní Moravě mohou ale teploty vystoupat až na 34 stupňů Celsia. Tolik zprávy, ty další opět za hodinu. Hezké odpoledne. Baumax, to je maximální výběr a nízké ceny každý den, za každého počasí. Aktuální nabídka na www.baumax.cz. Rádio Čas. Rádio Čas. Hrajeme megahity prověřené časem.